Rádio Impuls. Kauza dne. Hostem dnešní kauzy dne je pan Martin Horálek, myslivecký hospodář. Pane Horálku, nezlobte si, asi do vás hned rýpnu, jako je mým zvykem. Já jsem si přečetla, že znovu jsou přemnoženi divočáci, lišky a že je málo zajíců a koroptví, ale o tom jsem já vysílala už v 70. letech v Zákrutě a ono je to pořád stejně. Proč? Protože děláme všechno pro to, aby to tak bylo. Upřímně řečeno, hospodářství, teď myslím zemědělské hospodářství, tak jak je nastavené, tak dělá vše pro to, aby byla přemnožena spárkatá zvěř, protože ji vytváří naprosto ideální podmínky. A naopak pro drobnou zvěř, především tedy pro bažanty a pro zajíce, tak vytváří podmínky, které vlastně se neslučují se životem, protože jednak zmizel z polí veškerý drobný hmyz, veškeré drobné plevele a to jsou základní předpoklady života pro výskyt drobné zvěře. No jo, tak vy chcete plevel, hospodáři, zase zemědělci nechtějí plevel a podobně, ale podle nového zákona mysliveckého, jehož součástí je i to, že by zemědělci mohli pěstovat určité plodiny jenom na 30 hektarech a pak by 12 metrů museli mít takovou plodinu, ze které je možné střílet právě tyhle divočáky a spárkatou zvěř. Spárkatou zvěř, na to si nezvyknu. Tak by to mělo být jinak, ale zemědělci se proti tomu bouří. Je to pochopitelné, že se bouří, protože jim to přináší více náklady. Z druhé strany my se bouříme jako myslivci proti tomu, že současná krajina je vlastně průmyslová krajina, co se týká zemědělské výroby. A vlastně to, co mizí, je přírodní rostliny, přírodní charakter té krajiny. Takže my bychom samozřejmě byli rádi, aby zemědělci byli nuceni zákonem co možná nejvíc diverzifikovat ty své plodiny. Takže vy se už vlastně od 70. let takhle hádáte a divočáků přibývá, lišek taky a zajíců bývá a jde to dál a čeká se na zákon, ano? Je to tak, ale bohužel to, co s tím mohou dělat myslivci, je nesrovnatelně méně, než co s tím mohou dělat zemědělci. No teď už vlastně 35 000 lidí se asi podepsalo pod ten nový připravovaný myslivecký zákon. Jehož součástí má být i to, že se zakazuje v době honiteb vcházet do lesa a to i pod pokutou 30 000 korun. Doposud to bylo 10 000 korun, moc se to teda neudělovalo. Teď je to 30 000 korun a ta honitba může trvat několik dní, ale i několik měsíců. Vy s tím souhlasíte, s tímhle také? To omezení tam obsahuje už současný zákon a je to tak, že to omezení se má vlastně používat především pro dva základní účely. Jednak je to ochrana zdraví osob a životů při společných lovech, protože musíme si uvědomit, že třeba při společných lovech na černou zvěř se používají většinou kulové zbraně a ty jsou schopny usmrtit do 5 kilometrů, takže to opravdu není žádná legrace. Tak dobře, a to chápu, že v té době, když tam půjdete s kulovnicí, tak asi by tam ty lidi a houbaři neměli co hledat, ale divočáci už teď v současnosti, jak jsem si přečetla, už nemají takové, že jakože se páří jenom v určitou dobu, ale jsou tak přemnoženi, že a tak si zvykli, že už se pářejí celý rok, tak to celý rok nepůjdeme do lesa? Ne, ty společné lovy bývají na podzim nebo spíš v zimě, takže a jsou to skutečně záležitosti ale dnů. Můžete už lovit i jako divočáčky, teda bachyně, myslím se tomu říká, jo, s mladýma, že to všecko už může jít na odstřel a to je na jaře, ne? To je právě návrh ministerstva zemědělství, protože to, jak jsem hovořil, že zemědělci udělali všechno pro to, aby se ta černá zvěř mohla přemnožit, tak teď ministerstvo zemědělství se snaží udělat všechno pro to, aby jsme ji mohli lovit a střílet, tak říkajíc hlava nehlava. No podle Matěje Stropnického ze strany Zelených, aby si to někdo nepletl s ministrem Stropnickým, to je jeho syn, pokud nic nevyřeší a že ten zákon má jen zajistit myslivcům klid na hon. Souhlasíte, že je to lobistický zákon?
Já jsem trochu alergický na ty výrazy o myslivecké lobby. Ono, když máte v ruce kulovou zbraň, tak skutečně tam jde o život. Takže já si myslím, že to ustanovení je rozumné, pokud se samozřejmě rozumně využívá. To jste jako nelobovali mezi poslanci. Ono mezi poslanci a senátory je také teda dost myslivců. No, upřímně řečeno, bývalo to, ale co já vím, tak dnes jich je už poměrně málo nebo velmi málo dokonce. No, třeba se nepřiznávají, chodí do svých vlastních revírů. Já se obávám, že to souvisí spíš s tím, že myslivců obecně ubývá. Ubývá, no, to jsem se chtěla právě to si zeptat. myslím, že je daleko vážnější problém. Dokonce z 15 prý je 10 v důchodovém věku. Je to tak. Myslivost za prvé získat myslivecké oprávnění není úplně věc snadná, protože zkoušky myslivecké to je náročnější než maturita. K tomu zbrojní průkaz, to jsou další poměrně obtížné zkoušky a podle mého názoru tohle už velkou část lidí odradí. No a pak je tam samozřejmě to, že k myslivosti musí mít člověk nějaký vztah a tím, jak se stále více lidí stěhuje do města nebo žijí na vesnici jenom tím způsobem, že tam přespávají a ztrácí ten přirozený vztah k myslivosti jako k zájmové činnosti, tak těch mladých myslivců je stále méně. Ano, posloucháte kauzu Dne s mysliveckým hospodářem panem Martinem Horálkem, takže vy jste pro tento zákon? My jako myslivci máme vůči tomu návrhu zákona, tak jak byl zveřejněn ministerstvem zemědělství, také některé výhrady. No, například s tím omezením vstupu do lesa kdykoliv pod pokutou 30 000 a s tím, že si člověk musí napřed na obecním úřadu zjistit, jestli tam může jít a jestli tam nemůže jít. Mě by to zajímalo, jak to bude někdo vymáhat, když někdo řekne, jak když jsem tam přišel, tak tam nic nebylo napsaného. Tak... Já si to upřímně řečeno neumím představit taky. Myslím si, že jde o to, abychom našli rozumné řešení, tak abychom především ochránili zdraví a životy lidí, protože upřímně řečeno myslivec, který vystřelí, tak je plně zodpovědný za tu zbraň a za to, kam tu kuli pošle. A jestli se každý myslivec něčeho skutečně upřímně bojí, tak je to toho, aby se mu nějaké neštěstí tohletoho charakteru nestalo. No, teda mezi náma, pane Horálku, docela dost často se postřílíte i navzájem, nebo zraníte. Ty případy jsou mediálně samozřejmě velmi dobře použitelné, protože je to zajímavé, to chápu. Na druhou stranu, když se podíváte, kolik se stane například úrazů v rámci provozu motorového vozidla, kolik střelnou zbraní navíc drženou myslivci, tak je to úplné minimum. To jsou skutečně jednotky a jsou to nešťastné náhody. Žebříku, to nemůžete takto jako posuzovat. To, co je samozřejmě problém, je, že ty úrazy jsou velmi často tragické a mají fatální důsledky. To je také důvod, proč říkám, že bych v tomhle případě byl pro omezení osob právě při těch společných lovech. Budete dělat třeba i, protože mnoho těch úrazů se stane, že i mají něco vypito myslivci, že se posilní na cestu. Budete dělat třeba dechové zkoušky? Nebo to už se dělá? Paní Bubílková, není to tak. Není to tak. Umím si představit, že to tak bývalo. Dnes policie, musím říct, že v tomhle odvedla obrovský kus práce, protože ty kontroly byly velmi razantní a já si skutečně dneska neumím představit myslivce, který by si dovolil vzít do ruky střelnou zbraň a být pod vlivem alkoholu. Co pytláci? Já jsem si našla takovouto zajímavou informaci, že inspekce provedla 214 kontrol v restauracích a z toho 65 mělo zvěřinu z nejasných zdrojů. Jsou to všechno pytláci? Jsou. Bohužel ten problém je velikánský. Navíc tím, jak se mezi lidi dostaly přístroje na noční vidění, a za ceny, které jsou přístupné, tak to je skutečně veliký problém a myslím si, že to, co jste právě přečetla, tak mě to vůbec nepřekvapuje to číslo, protože se obávám, že té zvěře, které skutečně skončí rukami pytláků, je velké množství. No ale jak z toho ven? Zkusme to shrnout, protože teda myslivců ubývá, pytláků přibývá, myslivci stárnou, divočáci se přemnožují, zajíců ubývá, no a teď co? A to už je 40 let. Co s tím? A do roku 2030 se má snížit podle ministerstva
ministerstva zemědělství a prý vás budou za to pokutovat, pokud to nesplníte, jo, že se má snížit počet divočáků na polovinu a zvýšit počet zajíců, koroptů a divokých králíků 4násobně. A teď mi řekněte, co z toho. Já upřímně řečeno nevím, protože co se týká pytláků, tak je to tak, že ten problém je velmi obtížně řešitelný, protože pytláctví je v podstatě nedokazatelné podle současné legislativy, nebo velmi obtížně dokazatelné. A co se týká těch zajíců a divočáků, tak je to tak, jak jsem řekl, že mnohem větší vliv na to má způsob současného hospodaření, než ta myslivecká praxe. Ta tomu může nějak přispět, může to nějak ovlivnit, ale nesrovnatelně méně s tím, jak to ovlivňuje způsob hospodaření. Takže to vlastně zase zůstane na tom, že nebudeme moct jít do lesa v době honiteb a tím to skončí, ano? V době honiteb, já si myslím, že to nikdo nikomu nebude zakazovat a dokonce si myslím, že i ta pokuta... Počkejte, ten zákon, tak jako vy už teď chcete říct, že ten zákon je k ničemu, že se nebude dodržovat? Já, pokud mám být upřímný, já si dokonce myslím, že ten zákon nakonec vůbec sněmovnou neprojde, protože už v této chvíli je tam tolik pozměňovacích návrhů, pokud vím. A to, co je hlavní problém, je, že jsou poměrně velké lobistické skupiny, které chtějí zmenšit výměru honiteb pod 500 hektarů a podle vyjádření ministra Jurečky řekl, že pokud by k tomu mělo dojít, tak ten zákon raději stáhne. Takže pokud si mohu dovolit realistický odhad, tak si myslím, že žádná novela mysliveckého zákona nakonec schválena nebude. No tak tím to asi můžeme skončit. Já jsem s vámi chtěla rozebrat nový zákon a vy mi říkáte, že asi ani nebude. Takže a víte, že jste se prořekl, protože předtím jste tvrdil, že nesnášíte slovo lobbying a teď jste řekl silná lobistická skupina a silné lobistické skupina, která se snaží zmenšit výměru honiteb pod 500 hektarů. Ano. Skutečně. Takže to byl dnešní host a to byla dnešní kauza dne. Co jste si z toho vzali, to jste si z toho vzali. Jestli budete chodit do lesa proti zákazu nebo ne, nechám na vás, protože tady podle mistra pana Horálka, mysliveckého hospodáře, je to stejně asi takové, že se to nebude ani vymáhat moc, ani se to nebude dodržovat. Takže... Já myslím, že když lidé budou používat hlavu a když někde vidí spoustu myslivců se střelnou zbraní, tak se jim vyhnou, tak bude všechno v pořádku. Že jde o zdravý selský rozum. Já vám děkuji, pane Horálku, že jste přišel. Děkuji moc. Já také děkuji za pozvání.